Když Harry nastupoval do školy Čar a kouzel v Bradavicích, měl obrovské obavy z toho, že nedokáže držet tempo se svými spolužáky. Pocházel sice z kouzelnické rodiny, avšak dozvěděl se to zhruba měsíc před začátkem jeho studia a tak se bál, že bude nejhorší v celé třídě. Byly to však zbytečné obavy. Studijnímu tempu poměrně dobře stíhal ve všech předmětech a ukázalo se, že v jedné oblasti své spolužáky dokonce převyšuje. Byl výborný v letu na koštěti. Tomu také téměř okamžitě vyneslo místo v kolejním fanfarpálovém družstvu. Jak to, že to tak bylo? Odpověď nemusí být tak jednoznačná, jako se na první pohled zdá. Však si o tom povíme v dnešní Potrově hodince. Asi každého z vás okamžitě napadlo, vždyť Harryho táta James byl fantastický hráč fanfarpálu a Harry prostě zdědil jeho nadání. A vlastně budete mít pravdu. Je jasné, že Harry měl létání prostě v genech a nechyběly mu ani chytačské predispozice. Bez talentu by jen těžko při svém prvním letu v 11 letech dokázal oponovat Malfoyovi, který na koštěti strávil velkou část dětství. Harry navíc dokázal na koštěti chytit poměrně malý letící předmět, pamatováčka, kterého Malfoy sebral Nevillovi. A to prostě svědčí o neskutečném nadání, které musel zdědit právě po svém otci. To všechno, ale pořád nedává jednoznačné vysvětlení, jak je možné, že Harry při svém prvním pokusu dokázal koště nejen okamžitě ze země dostat do ruky, ale obstojně se na něm pohybovat. Vždyť i budoucí fantastický cyklista by se musel prve učit jízdu na kole, a to nehledě na to, jestli v rodině už podobně nadané sportovce měl anebo ne. Jak to, že Harry tohle uměl okamžitě a sám netušil proč? Je možné, že za tohle může Sirius. Cože? Řekli jste si možná v duchu za monitorem. Jak by jeho kmotr, který drtivou část Harryho života strávil ve vězení a s Harrym se potkal až v jeho třetím ročníku, mohl ovlivnit jeho schopnosti letce na koštěti? Informace o tom najdeme v 7. knize o Harrym Potterovi. Poté, co se Harry, Ron a Hermiona vydají pátrat po vitálech, rozhodnou se ukrýt v Siriusově domě na Grimoldově náměstí 12. Tam se mladý Potter rozhodne prohledat pokoj svého zesnulého kmotra. Ten byl vyzdoben naprosto netradičně vůči zbytku domu. Místo z mimozemských barev červené nebelvírské, časopisy s mudlovskými děvčaty v bikinách a s výčtem věcí, které většina rodiny Blacků odsuzovala, bychom mohli pokračovat. V rozházeném pokoji, který už někdo prohledal předtím, Harry ale našel jednu zajímavou věc. Dopis, který jen krátkou dobu před svou smrtí Siriusovi poslala Harryho matka Lily. Psala v něm o červíčkovi, který je přišel navštívit, nemohla ale vědět, že právě on už před pár týdny zradil, zmínila Batildu Backshotovou i Brumbála. Především ale psala o dárcích k Harryho narozeninám. Sirius totiž Harrymu věnoval dětské košťátko a ten se na něm zhruba půl metru nad zemí proháněl po celém domě. Málem zabil kočku, kterou doma měli, a rozbil vázu, kterou Potterovi dostali od Petunie Dursleyové, Harryho tety. Lily nezapomněla přiložit i fotografii, na které byla celá rodinka, včetně Harryho na dětském koštěti. A možná, že už chápete, proč o tom tady mluvím. Když měl Harry poprvé vzít do ruky koště a nasednout na něj, neovládal to jenom proto, že měl v krvi nadání po svém otci, ale jednoduše proto, že na koštěti létat už uměl. Jen si to ze svého útlého dětství jednoduše nemohl pamatovat. Proto hned věděl, jak koště ovládat, a i když pochopitelně už nešlo o to malé pro děti, věděl si rady, jak se na něm pohybovat. Zbytek už přidal jeho talent a nadání zděděné po Jamesovi. Samozřejmě je pravděpodobné, že tohle by se Harry nakonec naučil od svého otce. Ten by mu jistě další koště rád koupil sám a pomohl Harrymu stát se prvotřídním hráčem fanfarpálu, jakým poté skutečně byl. Nic z toho ale James nestihl. Zdá se tedy pravděpodobné, že úplné základy Harry získal právě díky svému kmotrovi, který mu dárkem k prvním narozeninám dal možnost se naučit něco, o čem ve svých 11 letech neměl tušení, že ovládá. Nemůžeme sice říct, že by Sirius byl ten, kdo skutečně zajistil Harrymu tu zářnou kariéru ve fanfarpálu, je ale možné, že ji ovlivnil více, než by se mohlo zdát. Zbytek Harry dohnal pomocí fanfarpálových tréninků a toho, že prostě miloval tento sport. Nesmíme také zapomenout, že ve sportu vynikal i proto, že hned od počátku kariéry měl ta nejlepší košťata. Nimbus 2000 byl, když ho Harry obdržel, nejlepším koštětem na světě a i proto měl šanci uspět ve všech zápasech, ve kterých na něm nastoupil. A i když v druhém ročníku měli všichni ze Zmiozelu košťata o třídu lepší, právě tam pomohl jeho talent, odhodlání a vůle, se kterými vždy do zápasů vstupoval. Ve třetím ročníku pak obdržel koště ještě lepší, opět od svého kmotra, a kulový blesk zůstával tím nejlepším sportovním náčiním i po další roky, co v Bradavicích hrál jako chytač. Nechci tím samozřejmě nijak snižovat jeho nadání, kvality, ale prostě je evidentní, že Harry měl výhodu i v tom, na jakém koštěti létal.
Weasleyova dvojčata například letala na zametácích o několik tříd starších. A tak bylo jasné, že prostě Harryho rychlosti a rychlosti i jiných protihráčů nebudou moci jen tak dosahovat. Harry měl taky celkem slušného trenéra. Oliver Wood byl do fanfarpálu zapálený podobně jako Harry. No, asi o trošku více. A tak se od svého spoluhráče naučil opravdu hodně. Harry se navíc vzdělával i sám. V průběhu studia se mu totiž do rukou dostalo hned několik fanfarpálových knih. Měl možnost vidět mistrovství světa ve fanfarpálu, tedy ty nejlepší hráče na světě. A je jasné, že to všechno mu muselo v jeho kariéře pomoci. Během kariéry ho jistě zocelily i situace, které nebyly zrovna pozitivní. Když byl ve třetím ročníku, zažil první prohru, která navíc byla dosti smolná. Zlatonku nechytil především kvůli mozkomorům, kteří dorazili na fanfarpálové utkání. Velice dobrou zkušeností pro něj jistě byl i souboj s drakem, když právě pomocí koštěte dokázal uzmout jeho dračí vejce v turnaji tří kouzelníků. O rok později ho potkala velice nepříjemná situace, kdy měl fanfarpál zakázaný hrát, dokonce mu bylo zabaveno koště. A to proto, že po zápase se Zmiozelem napadl Malfoje společně s Fredem a Georgem. Všichni tři byli vyloučeni z fanfarpálového družstva, což si profesorka Umbridgeová nadmíru užívala. Myslím si, že všechno tohle jsou výborné zkušenosti, i když na první pohled nevypadají pozitivně, bohužel ale i nespravedlnost ke sportu patří. A abych to shrnul, zkrátka celou jeho kariéru neodstartovalo jen nadání v genech, ale i dárek, který dostal v době, kterou si vůbec nepamatoval. A to si myslím, že by pro vás mohla být zajímavá informace, která vám možná unikla. Co si myslíte o této teorii? Samozřejmě ji můžete brát s rezervou, protože jsem si všechny tyto úvahy připravil sám a je klidně možné, že malé dětské košťátko s jeho prvním létáním nemuselo mít vlastně vůbec nic společného. Já si však myslím, že právě Siriusův dárek byl tím důvodem, proč se hned od prvního usednutí na koště ve svých 11 letech cítil Harry ve vzduchu jako doma. Pokud máte jiný názor, rád si ho přečtu dole v komentářích a budu samozřejmě rád, když tam vznikne nějaká zajímavá diskuze. Pro dnešní díl Potrovy hodinky už je to všechno. Já doufám, že se vám líbil a pokud ano, tak nezapomeňte dát like a odběr, případně kanál můžete podpořit finančně přes tlačítko Připojit se, které najdete pod videem. Budu taky rád za návrhy na videa, která by na tomto kanále mohla vzniknout, takže i s nimi šup do komentářů. Ode mě už je to vše a já už můžu jen doufat, že se zase společně setkáme u Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Thank you.